Dobrý večer, opět se tady vidíme. Dneska opět žijeme tady v tomhle tom studiu. Nejezdím tále na Moarolku nebo takový. Moje jméno je Jolanda a chci, abyste viděli, jak jsem zkušená. Nespínkejte, protože je teprve krásná noc a vy to chcete tohleto propásnout. Tady není to nějaký shopping, že budu vám dávat pánev nebo nějaký struhadla na zeleninu. Já vám žehnám, aby odstoupila od vás vůla. Boží oko na vás hodně dohlídne. To je špatný člověk, takovej patří na hnůj. Nebo tamhle. Tak, další, prosím. A tady vidím velká nedůvěra. Chci, abyste jeli na tenhle ten program. Nebojte se otevřít svoje city. Vaše vztahy budou nadále vám dobře kvétat. Zavřeli ho. Úplně na vině. Slušnej kluk to byl. Vy chcete vědět, kolik dostal, můžu vám to říct. Tak, opět jsme tady. Já už teďka vám žehnám. To je už katastrofa. Teďka jste z toho, čeho se probouzíte. Takovýma lidma cítím. Je to opravdu pro vás. Ty máš v tom velkým státě tady na Čechách velkou budoucnost. A je, to jsem se bála. Bože můj, ochraňuj, taky žehnám. Chcete volat, nechcete volat, volejte, nečekejte. Mluvte do telefonu. Zaplať pán Bůh. To je to kouzlo, co my dokážeme. Náhle vás tady někdo přepad a vy chcete znovu žít. Tohle to nikdy nebylo ve vysílání. Na totalitě bylo to zakázané. Musela jsem dávat pozor, aby nepřijeli benga. Moje jméno je Jolanda a já vám žehnám. Mějte se hezky.